No, já jsem měl smůlu právě. Tou smůlu se to většinou dá nějak poslepit. Ale když jsem dal s bottom feedrama první level, tak... Bottom feedrama, jo. Mě by zajímalo, jestli Moongardka dokáže dát level s Priestem. Asi ne. Pajský vod možná. Řekli, že ne. No, tak tohle bude zajímavý, to nevíme. Myslím, že dám bose. A to zkusím. Já vím, že tyhle ty mají hrozně rychlý attack speed. To bych teoreticky... ...vylepším v obě. A v obě nevylepším. Pepa líkne, jestli to tam nechá to, co tam má. A co tam má? Postavil k hostu. Já s tímhle taky líknu. Já s tímhle taky líknu jako prase. Zase jich má docela dost. Tak Mika je úplně třeba v pohodě, ty vole, ty jsi tam měl takových dobrých věcí. A co? A mě by možná pak mohl posejfovat to. Já jsem si dělal bose. No. Už jsi to všiml. Jo, jo, díky, Pepo. Ten čurák mi poslal hermitku na první level, vole. To je hustý. To je pak, vole, těžký. Líkneš kvůli tomu? No, tak to líknu jako prase, já bych to i tak měl problém dát. U hermitku je to totální pojeb, že ta hermitka, ona... No. Ona má jako docela slušný damage, víš? Já mu to i napíšu, ať o tom ví. Já jsem mu to napsal. A on se zeptal, jak to? Aha. Změníme týmy, to byl dobrý nápad, jo. Co? A co to má jako na změnu tohle z toho společného prostě? Nevím, že uvidíte, že to není moje chyba. Tady jsi remake? Nope. Tak no, nebo nope? Nope. Máš to čím dát, jo? Nevím, ale nebudu remakeovat. Tak zdraví, co on teďka postaví, protože toho moc nemá. Co mám stavit, já nevím. Jste mi se učišnice. Já to zkusím, tu challenge, bude sranda. Možná to líknu. Já zkusím taky hra. Uvidíme, no. Ale myslím si, že bych to mohl dát. Ale to asi, to jsem to dám. Nějaký proci ještě. Já dal jsem to s tím žlosem všechno. A mě jich líklo asi 8, ale Pepa trošičku nalíkoval. Já jsem snížil počet od minula.
Ten tu challenge neměl chodit. A pak, že jsem slabý, že jo? Bude ten slabý. Jako, když ti kvůli kreténovi, co pošle na první level, projde přes 60. No. Se těžko vrací do hry. To vím, no. Kdyby poslal mě, tak bych... Na druhou stranu aspoň jsem neřekl, že to remakenem. Tak ne, no, tak je necháme prohrát, no. Stejně to vyhrajem. Ale víš co, ty jsi se mnou. Máš peníze. Ty jsi se mnou, ty nejsi s Pepou. No a? No. Tak ty to nevyhraješ, ty to neprohraješ, to je jasný, jo. Jak to můžeš vědět? Asi. Já to vím, já jsem totiž věštec. Mhm. Já jsem uzřel budoucnost. A viděl jsem, že to já vždycky vyhrávám. Zvlášť, když jsem s Bajdem nebo se Sobem. Ach jo. Počkej, a co si dal toho posled, to byl Pepa? Ne, jo. To je jo. Já jsem líknul asi 5 jednotek tomu jenom. S tím bosem? Tak líknul Pepa. No, s bosem, no. Aha. Tak jo. Tohoto. Mám pachu. Erebos zase. Já mám chuť ho dát taky znovu. A teď bych to mohl dát. Já ho zkusím, tentokrát ho dám, věřím si. Už nepůjde ani Dino, ten šel mini kolo. On Pepa zase líkne jako prase, tak z toho typuju. On rozjel bludičky, že on líknul a rozjel bludičky. No. Nejšpatný, ne? Já bludičky jako, myslíš ty na dřevo? Ještě úplně se vrátím dřevo, do hry. Dřevo. Já myslím, že proto ne, že to je taky proto ne, bludičky. Ne, proto by byly fajn. Ne? Já bych to měl dát. Moje. Možná. Ten hermit tam možná udělá problém, ale snad... No. Asi to nedám, mám taky dojem. Když... No, podle toho není těsný. Tak, příštím kole už jsem ve hře. Jo, dám to nomi. Ještě tě podzařím, Lejne. Není co, to je pár jednotek už. Jako řekl bych, že na to, že v prvním kole mi prošlo přes 60, tak se vracím do hry hodně slušně. No, no. Navíc příští kolo už dám. Lifestyle, Auro. Byla přítelkyně nebo pes? Ale to je to jsou ty p***. Ty jedou. Rychle boss. Challenge nový bossa. Oh, tak ten si plnul hodně napředu.
To je zvláštní, že teďka Pepa posílá, předtím upgradeoval jenom Kinga. To to naučil během tý chvilky. Dal bose taky a dal jsem to. Jo. To jsi hodně to. Jsi se vrácený do hry. Tak to říkám, tam jde o to, co s tím začneš dělat, že jo, taky. No. Já nevím, jestli zůstanu ve hře, ale... No, mám hodně náznaků, že by to šlo. Řekni Pepovi, jde mercenárku. Mu to klidně napiš. Existuje tady all chat. Mám to napiš ty, třešel či tým. Nebo napište, ať si konečně stáhne ten skurvený TeamSpeak. Člověk furt nemusí všechno psát jak Čurákovi a on se pak furt diví ještě ne, ty vole. Jo no. To je nejhorší, on furt, a co? A teď nikdo nic neřekl, ty vole. To mě člověk natankoval, ty vole. Já mám dráčka ještě. Vejvu asi ne, ty vole. Asi nelajsnu. To jsem tím dávám. Tohle vejvu si nelajsnu rozhodně. Příští slajsnu. Že potřebuje pak, nevím proč to mám teda říkat, proč to napíše i vám, ale že prý bude co chvíličku potřeba na záchod a mám to napsat, abyste to věděli, že to musí za provozu. Ano. Třeba když chceš auta, ty musíš, no. Když musíš, tak musíš. To je samozřejmě se naučit chcát auta, že? Ale musíš u toho držet ještě právě, víš co, tu nohu na plynu. Ježiš, ty nebo má 30 žápek, zapte ho. Ty vole, ani ho nezabil s 50 hápkama, to si dáš podměně. Tak to byl hodně bad focus. Pepino se nám nějak rozposílal. To byl hodně bad focus, on musí z toho 30 hápek a oni ho nechali. Aha. Takže ještě nakonec budu Miku tohat já, ty vole. Jenomže s tím, co tam mám, tím no, se jako jistý. Moc mi toho neliklo, ale oni mu ubrali na 30 HP a pak ho prostě přestali fokusovat. Healujte, kreténi. Healujte ho, toho sráče, kde je? Ty z toho nic nemáš, že jo? Mám, 4 Speak. Goldy. Já ne. Spousta ztracených goldů, no. Mě hlavně vůbec nechodí jednotky další. Víš, já ti pomáhám, Blade, to je taktický feat, já ti pomáhám vrátit se do hry. No, je mi to jasný, že to se mnou myslíš dobře. User joined your channel. Co to je? Netuším, kdo se na nás přišel podívat. To hrajte. Tady. Warcrafty. Survival Chaos. Ale byl jsi blízko. Tak jste tam čtyři, tak nevím, co byste tak mohli hrát. Legion. Čtyře? Zdrznejím. No. Jo. ale on se diví, to nebude ty, jen tak. Ty ho znáš, viď? Tak to bylo dobrý. Ty odpověděl na naše veškeré otázky. Kdybychom se zeptali, hele. No čak, jo. Teď jsem se ptal spolužáka, ty vole, když se píše písemka, na to jo. Taky dobrý. O, ty vole, vy jste udělali Dangerous Sand. Jo. To mám se sem vyklepal teda, hele. Já taky mám. Ty jsi až... A to je zajímavé, že jsi až tak vrátil do hry, že si dáváš i bose. To ultimátní vrácení se. Bose jsem dal, ale nevím, jestli dám waveku. Ultimátně se vrátil. To dobře nevypadá.
To je nejvtipnější, že oni teďka přijde se vším dozad a já tady mám bose, kterého jsem ještě nezabil. No protože víš co, to je zase to, že ty stavíš do toho prostoru, jo. Ale já to taky nedám. No spíš já to nedám. Jak když mi vždycky zbíne něco, prděné, co to je? Já to nedal. Jak je to možný? Možná je to tím lamborem, či už má 9-7, ale... To bych pochyboval. To je s drznem. Kolik má drzny? Kolik má co? Ale jak tam pošlape ten boss, já už to vidím. Já už to vidím, jak tam šlape ten boss. Já mám 9-7 v 6. wave. A tak ne, nejde. Máš... Musím přestat chodit ty challenge, no. Blbit. Ach jo, Já se nám boxe zase ne. Když po sebe jde? Já nemůžu dovolit. Ne. No přemýšlím. Vlastně ne, já moc nemám toho. Já s tím, co mám, si musím dávat bacha na každou vejvku. To máš dobrý, ne? Tak kdo je s drzným? Nemám. Já. Tobík. Dáváš to sobě? No já jo, ale... On má v 7. kole 12 value. Ale minus. Kolik má skore? Jo, 12 value. Value má. Jako já se skoro, ale přece to není o value, že nemblejde. Počkej znovu, Mika mi do toho, Mika ti do toho skočil. Kolik máš, že má value? Čistě dřevo jenom. Value to není, ale jestli, že máš 4x míň, tak už je to problém. Jo, máš 4x míň, jo. Mám jí 3400 a má 1200, no. Já mám 3000 třeba. To je něco jak hrát s Darkosem, no. Já mám jenom 2900, ale mám 9800 už skoro. Lambra. Miko, tak... Jo, Berene, a popírám veškerý logiky. V prvním kole jsem líknul přes 60 a přesto jsem ve hře. Já jsem líkoval v prvním, druhým, třetím a pak až jsem to nějak obrátil. A dokonce si dávají vose. Lambra 1-0. Ten má kolor temlejt. Jenom dva jsem šel. Bez taky přišlo lodko, opět všechno si prodále. Nemám lodko. Mám jenom ogrbaštry, jsou dobrý dost. Ty mi přišlo až ve třetím kole, no. Tak ty si tam začal spamovat. Ve čtvrtém mi přišli. Mám jich tam asi 8. A medicíny mě nemá. Jasně. To je právě, já jsem pak stavil už na každou waveku zvlášť prostě. Jenom vždycky na tu danou waveku. To je moc málo nesu, 100%. To 8D většinou je takový rozumný. Co 8-9? Ta waveka pro mě bude problém. Já mám 3x větší inkam než ty. Tak to je logický, vole, asi, ne? Ne, pro. Kolik dřeva si mohl jít na začátek? No. Já jsem měl dřevo až od třetího kola. No. To je jasný, hele. Je jasný. A já si postavím tyhle, ty mě zajímá. Dobrá, já mám takový malý problém. Zajímá, jak jsou dobrý tyhle, frajer. Dobrý. Když prostě večer s holkou, ne, a napíšeš jí prostě, že už jdeš spát a prostě vypneš to, ne, a ona ti napíše dobrou noc a ty si to přečteš ráno, tu dobrou noc, a nic na to neodepisuješ, ona je pak nasraná, že jsi to neřekl taky, ne, ale co mám dělat, jo. Máš jí říct ráno, tak dobrou. Ty mi dvojitě vytrolíš a ona ještě se zasměje a... Jo. Ta špatný situace je vlastně dobrá, víš? Upgrade.
Poprvé, co stavím tyhle vajleťáky, Soul of Lane, oni snižují armor o 4 na 15 sekund. To je dobrý na bossa. Ale tuhle waveu nedám. Ty jsi si tím lambrem docela vrátil do hry. To jo, ale tuhle waveu hrubě nedám. No já ji to potahám, bejte neboj. To musíš, já jsem tě tahal poslední dvě kola. Co? Ty myslíš těch pár jednotek? Možná to ještě dám. 10 jednotek, co jsem líknul. To říkáš tahání, jo? Je to takový... A jo, to já to dám ještě. Ale já zase nemám žádný tu skry ani hypogryfy. Já už teď najdu dřeva, to seru. Co mám jedno to desítku? Nemám nic. Teda, ten pepel se líkuje hodně, že? No ale to už je na VKáčko. Kolik líknu? To byste pak hodně. Měli šanci. Co? Tak neměli šanci. Tak on je dost nafídil, ale... Dávat do dva to už je něco jiného. To s jedním nemám problém žádný. Dobrý jednotky mi přišly a nemůžu nic postavit, to je nejlepší. Já zkusím Bosanda. Nevím, jestli jsem to nepřehnal s tím bosem. Říkat já. Kdybych se nadával bose, ale bojím se toho. No 9-9 lumber, víš, takže. Řekni drznému, ať si ho dá. To vím, že ono mě to vždycky chodí od něj dozad. No, to je hajzlo, že? Ne, tak on to staví do toho prostoru jako axa, ne? Je proto. Jo no, na ten roh, jakoby. Právě. Postavil blupin. A tak aspoň z toho má tak prachy, ne? To je jako pozitivní občas, když tě... No, z toho máš prachy, jo. Většinu, nebo teďka už se probojoval, on dopředu, takže oni za mnou projdou. Hele, bo spadnou dobře, já mám hodně magic damage, takže až mi padnou, až, no už mi padly, takže teď je to o tom jenom to ubít. Což bude problém. Takže si k tobě ani nedostanou, ta furt má tě to berou. Jako furt můžeš být rád, že nehráš se mnou, ale... Jakmile chcípnu Polar Bear, tak už nejsou tolik stounutý, takže... To nedám. Dáš? Tohle asi ne. Oni docela hitujou. Jinak jak dopadl ten Walking Dead teda? Nic, vypli jsme to. Taky Walking Dead. Že Sop už to nemělo cenu, aby to hrál. Ne. Jo, tak to dám ještě. Ale když tam byl sám, no. Merkuriálky jsou boží. Na mě byl vyvíjen veliký tlak, no. Ježišmarja, stovku, cože? Miko, prosím tě jo, nezapomeň jo, nebuď pepa, neposílej jo. Jo. Ale já nemám nic, já nemám žádný tu skry ani hejku. Ale slyšel jsem, že nějaký problémy tam jsou. Já budu muset... Ale ti... Ale dobře, že jsi mi to řekl. Máš to připravený. Ti knězové jsou dobrý, ne, na vizitku. Jaký knězové? Na 600 ti drazí. Dark Priesti, no. Ale musíš je vylepšit. Jo. A sami nejsou. Dobře, Meridian dává hrozně velký poškození. Já jsem se teď díval na jedno z mikových videí a tam prostě ty jsi tam začal tak zpívat a tam úplně ze zaru. Nespívej. A kdo? On na mě furt osočuje. Kdo? Já jsem tam dělal mikový video, ne? A byli dva přítelky, byli si tam začal tak to zpívat, ne? A on opět osočuje. Na ní. Nespívej. A jak jsi zmlknul, ne? Ty jsi jistý? To se mi nezdá, já mám pocit, jo, že pak vždycky začnu zpívat ještě víc. Tak to mi pak musíš poslat, protože já většinou pak začnu zpívat ještě víc. Takový ticho bylo. Pak jsem si zase zaspíval. Že jo? Mám totiž pocit, že vím, co myslíš. Podle mě jako jí z toho zpívání bolí hlava, víš jako. Já vím, že jo. On mi to říká často. Tak já jdu sry. Říká často, že jí bolí hlava, jo? Mýho zpívání. Já to chápu. A naprosto to akceptuju. What? Zdejte mi 10 až 13 minut. What the fuck?
Na to on pauznu v pohodě. Jo. 10 až 13 minut jako tenhle to je debil. 10 až 13 minut. A to psal, že si potřebuje dojít jenom na záchod. No ty vole. Teď se bude, bude něco jiného. To má ten záchod ještě na to, na dvoře, nebo co? Já si na chvilku zajdu na záchod, zatím to nestartujte, pak čekáme o 10 minut. Sejkuju, to já to nedám. Až tady Blade a Blade posejfuje, ne? Od toho jsem šel k tobě, abych to posejfoval. Ale víš co, já jsem neměl žádný tuskary. Ani taky ne. Ne, ty nemáš. Ne, mám tuskary. Ani, a ty máš dokonce i Mercuriálky, já nemám nic prostě na to desít. Kromě těch Meridianů, který no, jsou strašně. Já jsem to stavil totiž v prvním kole a ve třetím, abych měl to jak dávat a nakonec otrál se ty jednotky hodin. Takže mi to ty vítězí, že Blade líkoval. Víš, já jsem vůbec nedostal nic takového nikdy. V prvním kole jsem líknul přes 60, v druhém přes 40. No já vím, že už je ti přes 40, Ve třetí něco pod 20 a pak už jsem přidal na čtvrtej bose. Pod 20 to si nefandí teda. Počkej, co jsi říkal? Musíš si vyndat ten dudlík, když mluvíš, vole, kolik já mám říkat, vole. A ještě lepší by bylo, aby ti bylo dobře rozumět to mlíko po bradě, jo? Trochu otří. Tak co, pauza? Pauza, 27. Kvůli Pepovi? Ale víš co, Blade, dojeď si za vnoučatama, MHDčku máš slevu. Já bych rád, ale oni mi to zakázali. Musíš prostě... Aby mi po cestě nepadaly falešný zuby, víš. Tam bude nějaká hezká holka, ty si k ní sedneš a úplně znepříjemníš den, úplně jak tam přijdeš tím smutný spring ksichtem, tou svojí vykázkou. Já taky dělám rád. No. A myslím, že jsme tohle vyhráli asi. Tak jsme to nepouzli kvůli Pepovi. Prostě nějakou těhotnou paní vyhodíš z místa jako... 10 minut, se zbrázil jsi, ne? 10 minut. To 10 minut. 10 minut, tak nevím. Na 10 minut říkal, že to máme pauznout. No víte, nevím, proto se nemá hrát s drzem. To, ježišmarja, on má 1600 value a minus... On má skoro stejný minus jako já plus. Nevíte, skoro mám. A ty prachy potřebuju. A docela dobře jsme ten, docela dobře ten stop nás to. No na to, že je sám. No ale tak on má ten jeho feed zase, že jo? No moc ne. Ale no. Z těch líků už nic nedostávám. Jasný. No a pak mu ten feed skončí a skončili on. Od třetího kola z nic nedostávám. Každopádně. To je na stěnu lepší teď. To bude o trošku. Blbý, že vy prostě do toho máte ještě silný sendiv, že máte oba dost dřeva. Mám 4 stajínka. Jo. Já jsem ti říkal, že tam Blade a pak říkaj, že je slabý. Až se divím, jak jsem se mohl dostat k tvojímu dřevu. Jsem se taky postavil 6 medicí manuál. Co? Já taky mám 6 medicí manuál. Jsou borcí. Někde to volá tu šipku. Nejlepší jednotka. A budu slabší. Ale počkej, já nebudu zase tak slabší, já mám ty bouny, meat vagony. Jo, meat vagony. Jsem Mikro, co ten Draken Sun baví tě? Jo, jsem se teďka hrál, s tím na 24. Počkej, ty máš 24? Úroveň, no. Počkej, to si děláš prdel, to mi skoro nechal. Je. Ale on přijde přijdem prostě. To začal, osmička, končí, no, tak já už jdu a teď prostě 24. Nezapomeň, že on bude maturovat, takže on kromě 5 hodin spánku má vlastně veškerý čas, jo. No 5 hodin spánku bude mít 2 dny před maturitou. No, jsme zase měli rozbory toho maturitního. To si myslím, že mu přidáváš, tam se o spánku bude jenom vyprávět. Tak tohle nedám, ale. Ale Miko, pověz mi něco o olejových lampách. A o čem? Co to je? Jsem to taky nepochopil. A co? Počkej, o čem mluvíš? O nějakých jeho nových lampách, nebo co? Je to jo, petrolejové lampy. Tohle nedám. Pravděpodobně se tam používá petrolej. No ale to je román, ty blbé. Aha. Tak ty máš dobře zmáknout tu maturu. Já z toho nematuruju, že nechci. Počkej. To, já, ale jako, a ty jsi maturoval. Já to nepamatuješ, ale to nemáš slyšet od dítí. Cože? Tak to asi GG, ne? Teď. Asi jo. No, oni o tebe nechcou slyšet, že si to nepamatuješ. To už ale ne, že si to nematuruju. Tohle ne. No? Takový krásný knížky nematuruješ. Ne. Tak z čeho, ze spalovače mrtvou? Ne, z toho takový. To zní fajn.
To je nacistická knížka. Jo. A ono je dobrý, že ten král ho fokusuje mezi tím, co ten drak to tam drží. Jo, to helikoptéru. To by byl aspoň plamen. Jo, aha, dobrý. Nacistická. Tak proto říkal, že v pohodě. Chápu. To mě sejvuje dost na chvíli. Tak. Tak, a jdeme bose. To na to, Miko. Bose teďka? Jo, můžem. A věříš se na to? Jo. Já ne. Farmy. On si za ty všechny kola zatím viděl jen 800 goldů. Teď bylo dobrý ve škole, že nám říkali, že prej je školní inspekce, která chodí a že když nemáš zápisy prostě, takže je problém, ne? Prostě když si ne... Já mi úplně bylo prostě, ale nikdy jsem to nezažil, ne? Že by někdy tam přišla. A úplně, že prej už asi stejně teď nepřijde, že už je konec jako toho školního roku, tak si tak jednou píšeme a ty vole najednou nějaký týpek nám vleze do třídy a úplně vole školní inspekce a úplně ty vole to fakt existuje a myslím, že to je něco jako čertí meluzíny takové, že se s tím straší malé děti, ale to ne, že to je prostě to je prostě v pohádkách nebo takový, že prostě to říká jenom ať máme zápisy, ne, a ono to fakt existuje. V pohádkách jsou ještě ty milí právě. Tak si ho tak tohle je ta horší někam na půl hodiny. Tohle je po upgradeu. Myslíte, že už uběhlo 10 až 13 minut? Je. No to šijeme. Miko, já to nedám. Jako... To je úplně nejlepší, když jste někde veře a čekáte prostě na toho nejslabšího. No jo, jako. Měl bych. My na ní nečekáme. To spíš já to nedám. Ty draci to převažují v můj prospěch. Podívej se na mě, tak ne, já to nedám. Aha, to má problém. Mm. Co, kdo má problém? Ty? Já. Tobě ty ještě vyhraješ, ne? No, to je dobrý teda. Ne, my se střídáme v těch klíkách, to je strategické. Ne, to dám, kecám. Jo, to dáš ještě. Nebudu, že ty kola strašně dlouho trvají a oni mají prostě oba dva brutální dřevo, že jo? No, já si to nemůžu dovolit, ty dřevo. Počkej, kolik na toho na tebe pošlu a budeš v konci. Já se nechcípnem někde úplně brutálně. Mám, já už mám 500 inka, 514. Jo, ale jako ten Draken Slayer se dobře hraje, když tady nikdo není. Jo. Nebo když ostatní hrajou nějakou hru, ve které já nejsem. Takový mám nejradši. Komu jde tam pěkný event, Dragan, ten se ti bude líbit. Jo, kde bude? 25. května až 16. července. Dobrý, to budu mít spoustu času. Jo, já taky. Pofrčíme spolu, když jsi už 24, já jsem. Jsme na tebe chtěli s Makem čekat, no ale... Ale Mika si prostě řekl, ty vole, tak já to prubnu, no. Jo, no. Jsem trošku dobrá, no. Lek. Jsem se lek, že si zabudu. Ne, já jsem to ještě něco stavil. Symetrický výšek. Jo, v pořádku, to ti schvaluji. Já vím, jak jsem hrál dneska s nějakýma randomákama, tu starší verzi. A tam každou taverku můžeš vlastně přesunout jenom jednou, ne? A já jsem jí přesunul blbě a nevycházelo mi to, tak jsem obě dvě prodal. Takže oni už byli upgradenutí, no. Když nevíte, jak ztratit goldy, tak stačí říct. Kolik máš legendárních itemů? Asi dva nebo tři a potom asi šest jedinečných, tam také. Jedinečný? No. Jo, to jsou tam ty, jo. Ty vole, to nedám. Já jsem si dal challenge ještě. A moje bitevní to, ohodnocení na BP, no. To mám 11,5 tisíc. Takový kulomet, ty král. Bez toho, bez esenci, když si dám esenci, tak 14 tisíc. Hele, ale Pepa toho moc neto... Jo, to je proto, že ty mu to tam ještě vyzabíš, viď? Jo, já jsem si poslal právě challenge, aby se to zdrželo. Ano, úplně brutálně rychlost útoku, mám 1,4 útoku za sekundu. 2000 goldů teďka. Blaho, ty to nějak jedeš, jako si, jo. No, musíš mi někam jak prase taky. Já mám rychlost útoku 2,80. Jo, tak dost nízko.
No, tak já jsem teplastý, no, já to jasný, no. A je to úplně... Tak když máme do toho damage 500 až 700. No. Tak damage 500 až 700, jo. To nemáš nikdo, no. Ne, mám nějakých 200 damage. No zase jsem ještě o 6 úrovní níž. Balistě ale nasekávají. Niko? No. Můžu si bose? Bose? Jo, můžeš, já taky budu. Dík. Jen se toho nebojí. Ko? No. Já mám problém. Ano, můj syn, no. Já to asi nedám, mladý padavan. To nevadí. To ti netahá. I když, ty krávu, koukni těch Merkurialek, už jich je tam dost. A ještě tam mám ty, ještě mám ty vajletáky a oni mají taky magic. A oni mají dokonce dvojnásobnej damage než ty Merkurialky. Ty mi dokonce padla legendární zbraň. Nějaký ten dráček. A mohl bejt. Ty máš, Miko, ten durický set, ne, se mi zdá. Možná. Já už nevím. Já mám dva nějaké sety, já mám helmu z toho Eventuai. Z toho Black Moonu, nebo co to je? No, mě to padlo, já jsem to zahodil. Mě. To úplně ničím. No, pro mě to bylo dobrý. A máš ten kostým z toho? Co? Máš ten kostým z toho? Kostým nemám, jenom helmu. No. No, nevadí, tak se, že nemám. Já jsem to zase nedělal, jsem to totiž, to už končilo včera, já jsem to dělal včera večer. Jsem to no, dělal asi pětkrát, jsem to prošel celé. Ajajaj, 14 krát za to, to není dobrý. To ne. Hele, to možná dám. Doufám, že to dá. Ne, nedá, no já nevím, to vypadá tak hrozně. Jak ne? Já nevím. Asi jo. Pravda je, že tady na tu vejbu já jsem to měl postavený speciálně. Ne, tak možná to bude hodně těsný. Jsem se toho bossa bát nemusel. Ty jsi dal bossa, ne, ale... Jo, dal. No. Já to dal, já dal 14 s bossem, ty poprvý. Tady vidíte, jak se to dává i s bossem, ta 14. Konečně. Já jsem to dal taky jakoby byla 14 těžká. No, ale to, já strašně nikdy nedal. Nebo na 24. Já ještě nikdy nedal 14 s bossem. Mí na to postavení nějaký jednotky? To legendární, legendární okamžik. To dneska bude milý den. Tak jo, teď ještě zbývá 17 s bossem. Co blejne? 24 je těžší. 24 jsem už s bossem dal hodněkrát. Na 17 tam 24 jsem dal s bossem. Jo, já hodně krát, nevíde uvíte. Já zbírám na benchi 200. To není tak těžké, ale 17 s bossem. Já jsem to dával s těma pumpovačema, ale... 24 je nejtěžší s bossem. Jo, to jsem dal už několikrát, 17 už nevěřím. 24 jsou ty outcasty, no. Když jsi dal 14, tak nechápu, jak jsem mohl dát 24. No, dal. Ta není tak těžká. Tak uvidím, až se tam dostaneme, tak si to zkus. No, já jsem... No, 17 hlavně. Vy mi nějak věříte. Mě zajímá hlavně za 17. Že bych se tam vůbec podíval, jako. No, bojde to bez to zalonguje, že jo. Za prvý. A za druhý. Za druhý? Nevím. Co mám udělat teď, postavit něco. Co mám ještě upgradenout? To nevyplatí. Dáme challenge, ať je trošku sranda. Jo, teď jsem jo, Nick. Challenge? Jo, taky už jsem šel. Já jsem dál, no. Bude tu bude stát dřevo. Takže vylepšil na dřevo. Ale... Hrem se na babicu a když nemáte cibuli, hoďte tam bramboru. Jo, mě nikdy od babici nic nechutnalo, když to uvařil. Ježíme na babica. Protože se na to jen díval. On ti vaří doma. Mě udělal jednou rybí polívku a mě vůbec nechutnalo. Podle něho. No, však babica, to je babica. Takhle. Ten, to je prsní té kuchyně. A to neznáš? Okej. To zase bude, co? To bude nějaký blídovský vtip, nějaký suchý, který mě obaví. Já jsem znal o bobicovi. Suchý, jak bobicový jídla. Solid, nepamatuji. Já jsem si poslal challenge a ještě na mě jde ze zádu. To je sranda. Tyhle, tohle bylo tak easy. Kolik mi toho zbylo a dal jsem mi bose.
Ale ty asi ani nebudeš vědět, kdo to byl MacGyver, ne? Já vím. Jo? Vím, kde to je MacGyver, on hrál v Hellboye. Je ten velký namakanej, on může starší. Nejsem si jistý, jestli víš o koho jde. No to je jedno. Jaký je rozdíl mezi MacGyverem a Babicou? Ten MacGyver udělá z hovna auto a Babica pomazánku. Jo no, to jsem slyšel. Jo, to mi když si říkal. A on hrál i v tom Bladeovi. Bladeovi v dvojice. Cože? Já mám pocit, že si pleteš tu postavu asi trochu. S někým. Já jsem tě rozuměl, že... Jo, počkej, ne, Stargate, jo. Já jsem tě rozuměl, že hrál... Já vím, koho myslíš, ale už víš, koho. Já jsem tě rozuměl, že hrál v Bladeovi dvojce. Blade, ty máš film? To. Že hrál v tobě dvojce, nebo co to říkal? Hrál v Bladeovi dvojce. To je rasistický, jsi si toho vědom. On je tam hlavní hrdina černý a Bladeovi to vadí. Jo. To? Ty to řekl. On ty to se jenom... Vadí, že někdo se jmenuje Blade a je černý. Vole, jednou jsem zůstal díl v solárku a budu mu to vyčítat. Musel zaplatit za to, že jsi tam byl tak dlouho, jo. No ty vole. Pak vylezeš, vole, jak banánek v čokoládě, vole. No. Jestli ty challenge posílám, akorát ten banán si nezvětšil. No hele, radši bej to, bych je na to. A musíš to dávat, ne, tady dělat blbosti. Když Pepa zase nehýl. Stejně asi ten boss nedá už. Prostě nehýlnul sebe. To nebyl můj heal. No právě. Já už nemám heal. Aha. Tak Pepa to postrál, no. To je výborné. To je lepšovat. Jedni Pepovi, on heal nás. Pepa je dobrý týmový hráč. Máte ještě upgrade nějaký? To možná ještě zachrám. Já to chci skončit. Tak jsme měli kicknout Pepu, ale když to nechci skončit. No to je pravda, no. Ty chceš kicknout. Já jsem to už předtím jako navrhoval. Možná, ty jsi host, ty můžeš kickovat, já ne? Já se chci někdy dostat do té třicítky.